Představení od Járy Cimrmana, pana Svěráka a Smoljaka. Uvidíte jeho část představení. Je to v podání souboru Divadlo k smíchu, základní školy Praha 9 Kyje Šimanovská, to znamená tady sousedství, to znamená, jsou to vlastně vaše děti. Vážení přátelé, dříve než uvidíte pohádku, dlouhý, široký a krátkozraký, ráda bych vám řekla několik slov o autoru a jeho vztahu k pohádkám. Járu Cimrmana dobře všichni znáte. Tento vědec, filozof, umělec, malíř, sochař, skladatel a spisovatel za svého života vytvořil dílo nedozí šíře a hloub ve všech oborech lidské činnosti. Nepřekvapí proto, že byl taky snad největším světovým sběratelem pohádek. V jeho stínu zůstaly i taková jména Erben, Němcová, Kubín, Adelsen a dokonce i bratři Grimmové, přestože na to byli dva. Cimrmanův názor na pohádky byl však zvláštní. Ve své studii očištěné v anarchistickém časopise Doutná píše, jak vlastně připravujeme naše děti na život, čteme jim před spaním příběhy, v nich nejmladší ostrkovaný princ dostane nejkrásnější princezu a hloupý Honza přelstí všechny chytráky. A Smolička Pacholíčka zachrání na poslední chvíli jo. Když děti vyrostou, vkročí do života změn, ostrkovaný nakonec stejně ostrouhá, najemní sedne na let chytrákovi a zatímco si na člověku smlsne nějaká havě, jeleni se klně pasou. Taková literatura, pokračuje Cimrman, je podle mého soudu dětem nebezpečnější než alkohol nebo zápalky. Cimrman se však nespokojí jen s kritikou, ale dává příklad vlastní tvorby. Ten je nutno přiznat, že řada jeho pohádek vzbudila oko. Především u dětí. Skutečně? Mám na mysli třeba jeho pohádku, jak chudák do ještě větší nouze přišel, nebo synový pohádkový horor od 13 knih. A neuspěl ani celkově roztomilý, Kašpárkův hrobeček. Dramatická pohádka, dlouhý, široký a krátkozraký, kterou dnes uvidíte, patří k dílu úspěšný. Za Cimrmanova života se dočkala dokonce několik repríz. Tuším, že tak. Naše úprava ponechává text zhruba v původní podobě, až na pár drobných změn. Především jsme projasnili celkově chmurnou náladu pohádky. V naší verzi se točí zakletá princezna Zlatovlaska na konci neproměnit odplnou babici, ale v mladou krasavici. Druhým zásadem bylo snížení počtu mrtvých z původních 27 na 3. A konečně se nám podařilo, a to byla v té práci nejtěžší, snížit na polovinu sklerózu děda Vševěda. Druhé změně nás vedla k Cimrmanové ručně psaná poznámka. Na titulním listě hry nedělat přestávku, jinak utečou. No my tomuto nebezpečí čelíme tím, že vám zahrajeme pouze 5 obrazů z celé hry. A kromě toho jsme zamkli všechny dveře. A teď už dovolte, abych zazvonila na zácí zvoneček Cimrmanovy pozostalosti a řekla, tiše, pohádka začíná. Kde to jsem? Kam jsem se to zase dostal? Jsem princ Jasoň a zítra tomu bude rok, co se opustil otcovský dům. A od té doby jsem stále za princeznou Zlatovláskou. Už kolikrát už padám únavou, ale stačí mi na ní jenom pomyslet a nová síla mě postaví opět na nohu. Jak to musí být krásné. Znám jí zatím jenom z vyprávění a užoří. Co teprve až ji spatří, i nedal se mi. Aby můj zlý bratr Drsoň nedojel dřív. On se také chce ucházet o její ruku. Víte, děti, kdyby jeho úmysly byly čisté jako mé, uhnul bych od cesty. Ale jen jde jenom o lásku. Jen aby dohodil princeznu svým hlubým zjevem. Jsme si totiž k nerozeznání podobní. Jinou, jak to u dvojčat bývá. Jen kdybych věděl, jak se dostanu z hustého lesu. Nikdo ani človíčka. A přece, tamhle někdo přichází.
přes rameno uzlíček, zaplátované, ale čisté šaty. Není to pocestný? Je to pocestný. Hej holá člověče, neboj se a pojď sem. Příteli, tebe mi seslo samo nebe. Nevíš, kde bydlí ta princezna Zlatovláska? No příteli, ostý stranou, nedbej na to, že jsem královského rodu a směla odpověď. Kudy vede cesta k princezně Zlatovlásce? No, to jsem chtěl vědět. Jednou se ti královsky odmění. Dobří kraj, dobří lidé. Ale bude to radost mít takové poddané. A teď už za princeznou Zlatovlásku. Kam jsem se to sakra zase dostal? Jsem princ Drsoň a zítra to bude rok, co se opustil otcovský sakra dům. A od té doby jsem stále za princeznou Zlatovlásku. Už tolikrát padám únavou, ale stačí mi pomyslet na to její bohatství a nová síla mě postaví opět na nohu. Znám ji zatím jenom z vyprávění. A už hoří. Co teprve váší spatřím, jen jednoho se bojím. Aby můj bratr Jason nedal se také chce. A jen kdybych věděl, jak se dostanu z tohohle hustého sakra lesa. Nikdo ani člověk. A přece, tamhle někdo přichází. Přes rameno vzlíček, zaplátované, ale čisté šaty. Fuj, tajbl! Není to pocestný? Je to pocestný. Hej holá člověče, neboj se a pojď sem. No příteli, tebe mi slalo samo peklo. Čo nevíš, kde sídlí ta bohatá princezna? No já vím, že ti můj zjev nahání hrůzu, ale chovej se sakra jako chlap. Řekni, tudy! No, to jsem chtěl vědět. Jednou se ti královsky odmění. Zavřu tě černá. O tom si neslyšel? Ne. Tak si představ. Střecha jim schořela. Mouka jim schořela. Krupice jim schořela. Řezací stolice. Šrotovací stolice. Tak to je tedy slušné neštěstí. To uznávám. Ale to ještě není vše. I mlýnské kolo jim schořelo. Nepovídej. Voda se prý přes něj válila. Syčelo to, ale schořelo to do posledního odpadku. To je tedy slušné neštěstí. To uznávám. Tak to teda na tom ještě nejsme tak zlé. Tak vidíš. Ale přece jenom je to neštěstí. Já stále věřím, že se někomu tu hroznou kletbu podaří zrušit. A něco mi říká, že by to právě mohl být princ Jason. Vidíš, princ Jason, slunce už zapadá. Musím se kouknout, jestli už nejede. Jede a na koni. A v brnění. Právě přijel padací most. A teď otvírej hradní bránu. Teď si...
srdečněji zdraví. A na důkaz přátelství a úcty i posílá dár. Tam se tady je. Díky, princi. Vždyť jsem královském otci. Co to je? To je pecka krále. Aha. Vždyť jsem královském otci. Obyčejná pecka? Ne, králi, pokud se podíváš zblízka, je do ní vyřezán celý náš zámek. No jo, mně se zdála nějaká prožraná. Vždyť jsem královském otci. Co to je tady co dole? To je hradní brána s padacím mostem. Aha, podívejme se. A tohle? To jsou komnaty mého otce a to jsou schody dolů do zahrádky a tady máme záhodky. Slušně si pozijete. Vždyť jsem královském otci. Ježišmarja, teď mi to někam upadlo. Kam jsem to mohl jenom mánit? Ne, to je nějaké svinstvo. No nic, poněvadž vždyť jsem královském otci nejsrdečnější kým. Poněvadž tady budu zametát, tak se to najde. A teď, princi, řekni, co tě k nám přivádí. Chtěl jsem požádat, Mám tu zůstat, tatínku? Zůstaň, jo. chtěl jsem požádat nejjasnější princezu Zlatovlásku a ruku. Inu, milý synu, já proti tomuto spojení ničeho nenamítám, ale pohovoř si nejprve s princeznou Zlatovláskou, až potom mi řekni, jak se rozhodl. Řekla ode mě prince, že tě neodpozuje můj zevnějšek. Sjezdil jsem světa kraj a len tak něčeho se nezalepí. A nevadí ti, že mám vousy? Na cestě k vám jsem se potkal s všelijakou cházkou. Jednou jsem spal s jedním v hospodě a ten dokonce měl ve vousech nelžuti i blechy. Já mám vousy čisté, denně si je myj. Na hradě se taky mejeme. Takže princi, abychom si to ujasnili, moje vousy v zásadě nevadí. Vůbec ne. Ach, princi, já mám takovou radost. Děti milé, vidím, že jste sobě našli zalíbení. Tatínku, vousy mu nevadí. To je dobře, opravdu je tomu tak, princi. A proč pak by mi měli vadit? Můj otec je má také a mnohem delší. No, u otce se to snese. Horší je to u nevěsty. No hlavně, že se máte rádi. Tak už ho pust, ať se ho neuškrtíš. A svatbu vystrojíme hned zítra. Dobře, děti milé, jak si přejete? Vaše královská výsosti, neměl bych si nejprve pohovořit s princeznou Zlatovláskou? Vy jste spolu nehovořili? Hovořili. Nehovořili. Ale nehovořili. Tak co jste tu u všech všudy dělali? My jsme tu u všech všudy hovořili. No tak. Ano, já jsem tady s bratrem hovořil. On přijel bratr, kde je? Rudolfe! Tak Rudolf přijel. Bratříček můj zlatý, už se nám sjíždějí hosté na svatbu. Tak vy jste mluvil s naším Rudolfem, co říkal? Jestli mi nevadí, že má vousy. On si nechal narůst vousy? Pacholek jeden, že nic nenapsal. Sluší mu to? No, tak vypadá v nich opravdu mužně. Tak Rudolf přijel, ještě stačí poslat pro Karla a můžou se péct koláče. Vaše královská výsosti, já vím, že s ním pořád otravuji, ale neměl bych si nejprve pohovořit s princeznou Zlatovláskou. Tak znova, vy jste spolu nehovořili. Nehovořili. Postav se sem a ty sem. A řekni to přímo do očí. Já jsem s tebou, Zlatovláskou, nehovořil. Komu? Tady, princezně Zlatovlásce. To je princezna Zlatovláska. A co jsi myslel, ty bláhový? Myslel jsem, že jsi Rudolf. Ale ne, Rudolf, to je ten její bratr, co vám přijel na svatbu. Ten, jak si nechal narůst ty vousy. Ještě si pochvaloval, jak v nich vypadá mužně. Bože, to je právě pro dceru. Pokud tento pán je princezna Zlatovláska, tak si myslím, že Rudolf nepřijel. No tady, se svatbou na něj čekat nemůžeme. Vyprávěli mi, že má zlaté vlasy. Měla chlapče,
tenké jak hedvábí. Útlý pas a malou nožku. Nožičku jak panenka. Teď mám třeba 40. Okrouhlý bok a ňadra dmoucí. Baba, postihlná skrutá rána. Zlý obr koloděj to způsobil. Přijel, že chce Zlatovlásku za ženu. Já mu říkám, koloděj, ne, že by Zlatovlásce nepřál únosného muže, ale co je moc, to je moc. Víš, jak on je veliký? Takhle pocať. To není tak hrozné. Měl ponožky. Víš, dokážeš si představit, jak by takové nerovné manželství vypadalo? A tak, když na mě zařval, dáš mi dceru, nebo nedáš? Zavolal jsem písaře, protože taková závažná odpověď, to si pamatuju jako příští král. Toto zůstane pro budoucnost, aby ten obr jednou mi mohl říct, že jsem ho přímo odmítl. A tak jsem to tak šikovně vymyslela. Teď si to přesně nepamatuji, ale je to tady v knize. Zlatovláska, přines tu knihu a přečti mou odpověď. My ti koloděj nedáme. Slyšíš to? To je opravdu hezky řečeno. A nedalo by se to zakletí nějak zrušit? Od toho jsi to přece ty, ne? Aha. Původně jsem myslel, že Zlatovlásku dám tomu, kdo jí nezakletí, dej svobodu. Ale pak mi napadlo, že bychom to obrátili. Víš, nejdřív svatba a pak vysvobozování. To by, myslím, bylo lepší. No, to je zajímavá myšlenka. Ale já bych radši zůstal u toho prvního řešení. Jako, že bych se nejdřív rušilo to zakletí a pak až že by byla svatba. No dobře, ale ve dvou by se vám to táhlo lépe. A Zlatovláska se umí mečem pěkně ohánět před večerem. No, myslím, že to první řešení bych tak úplně neodmítl. Jako, že nejdřív vysvobodit a pak oženit. To je, myslím, bylo lepší. No dobře, jak chceš. Děkuji ti, milý králi, ale ještě jednu věc mám na srdci. Mám bratra Drsoně a ten se také chce, Zlatovlásko, ucházet o tvoji ruku. Ano, a jak vypadá? Jsme si k nerozeznání podobní. Jsme totiž jednovaječná dvojčata. Jednovaječná dvojčata? Co to je? Tuto otázku jsem také očekával. A tak jsem si sebou vzal takový obraz. Tady, jak vidíte, je zárodečné vajíčko. To jsme oba s bratrem ještě pohromadě. A tady už se vajíčko zaškrcuje. Princi, nepouští se do žádných choulostivých podrobností. Zlatovláska je totiž ještě dítě. Tak škrcením přeskočíme. A tady už je dělení ukončeno. To jsem já a to je můj bratr Drson. Opravdu jste si k nerozeznání podobní. Ano, princezno, ale jen zhodnější. Povahově jsme každý jiný. Ano, a jak je to možné? Inu, jak vidíte, já jsem vyrůstal blíže matčím srdci. Zatímco bratr se usadil u zažívacího traktu. Přivítáme se jak náleží. Neslyšíte někoho? Někdo přijíždí? Není to Drson? Je to Drson. Rád bych se tu s bratrem potkal, budu se raději převléct. Kde je to? Děkuji, princezno. Kdybyste věděla, že princ Jason je zde v komnatě, myslela bych si, že je to Alenka.
Buď zdrav, král. Můj královský otec je co nejsrdečněji zdraví. A na dudáka z přátelství a ústy i posílá dál. Kam se mu sakra dal? To je jedno. Nebudeme se s tím zdržovat. Začal jsem požádat vaši dceru o ruku. Kde ji máš? Stojí před tebou, princi. To seš ty? Ne, zde, princezna Zlatoláska. No mně to bylo nějaký divný. Tak co, princezno, kdy bude svatba? Princi, a nevadí ti, že mám vousy? Kolik dostane věnem? Co jestli mi nevadí? Že mám vousy! Kolik dostane věnem? Půl království, lovecký zámeček a 2 prostěradla. Jenom? Fajn, tak 3 prostěradla. V tom případě mi vousy nevadí. Dobře, podejte si ruce, děti. Ale počkejte, tatínku. Slíbili jsme přece princi Jasoňovi, že mě dostane ten, kdo mě první vysvobodí. Cože? Můj bratr zde? Ano, tvůj jednovaječný bratr byl první a chce mě vysvobodit. Ale s drsoněm by to bylo hned a bez vysvobozování. Ale tatínku, já bych zase chtěla mít zlaté vlasy, putný pas, malou nožku a jadran mocí. No dobře, mé královské slovo platí. Princeznu dostane ten, kdo ji ze zakletí vysvobodí. Zde je tvá komnata, princi. Dobře se vyspí a zítra půjdu na obra koloděje. Myslel jsi, že mi vypálíš rybník, co? Tak jsem zvědav, co na to odpoví. Nechám mu chvilku, snad se ozve. Jak to myslí? To je dost, že ses ozval. Tím obrem, kolodějem si nám to pěkně zavařil. Mohli jsme mít půl království bez práce a teď aby jsme se párali s nějakým sakra obrem. Nemusíš, když nechceš. Jen abys přitom nepřišel okem. Pro Zlatolásku to rád udělá. Víš co? Rozdělíme si práci. Ty ji vysvobodíš a já si ji vezmu. To jsem zvědavý, co na to řekne. Cože? Říkal jsem, že si rozdělíme práci. Ty ji vysvobodíš a já si ji vezmu. Sakra! Sakra. No tak, já se budu namáhat, lítat jako blázen a ty pak přijdeš k hotovému. Cože? Vlastně ano, rozuměl jsem. Můj bratříček není tak hloupý, jak jsem si myslel. Však já se mu dostanu na kobylku. Budu všechno zpozdálí sledovat a do pravé věci se do věci vloží. Myslím, že mě všichni moc dobře znáte. Ujeď, Alenko, přesně jak poznala. Je ty Jirko ve 3. řadě. Je ty Pepičku tam vzadu. Jsem váš starý, dobrý známý, dlouhý, široký a... Milé děti,
Myslím, že mě všichni moc dobře znáte. Viď, Alenko, že jsi mě nepoznala. I ty, Jirko, ve třetí řadě. I ty, Pepičku, tam vzadu. Jsem váš starý dobrý známý, dlouhý, široký a bystrozraký. Pravda, chybí vám jí dva společníci. Dlouhý a široký, říkáte si jistě. Kde pak jsou? Kam pak se ty čerchmani schovali? Neschovali děti. Oni umřeli. A tak jsem zvolil už jenom já, bystrozraký. Jistě si vzpomínáte, jaké cenné služby jsme poskytovali urozeným mládencům. Jen tak namátkou. Přeprava na velké vzdálenosti, vysoušení moří, propování skal, to jsem dělala, a hlídání osob v uzavřených místnostech. Ale co jsem mohl nabídnout já, když mě mý dva společníci opustili? Málo, jenom svůj bystrý zrak. A tak jsem se dal učit cizím jazykům a výsledek se brzy projevil. Zkazil jsem si oči. Pravda, děti, měl bych naší živnost přejmenovat na dlouhý, široký a krátkozraký. Ale kdo pak by o takovou službu stál? Ale tiše, někdo přijíždí. Není to královic na bujném oři? Buď zdrav, královici, máš skvělého koně. Člověče, pověz mi, kdo jsi a co umíš. Pane, mohl si zůstat sedle. Jsem dlouhý, široký a bystrozraký. Prošel jsem půl světa, vím si se vším rady. A hovořím plyně 130 jazyky. Široko daleko nenajdeš lepšího průvodce. Nechtěl bys ke mně do služby? Rád, pane. Už je ujednáno. Toto zde je má princezna Zlatovlás. Hned jsem si to myslel. Malá nožka, útlý pas a ňadra dmoucí. Mám to pro vašeho koníka pochutku, princezno. Děkuji, dobrý. To si všem jich pochutná. Ten slenko. Leč dosti otálení. Zůru na obrakolodě. Rovnou na obrakolodě. No jasně, jaké pak okolky? Vidím, že jste mě potkali v pravý čas. Rovnou na obrakolodě. Co byste tomu dali? Nejdřív přece musíme k dědu Vševěrovi. A proč už je všudy? To nikdo neví, kde sídlí obrkoloděj? No to nejde, ale když vedu nějakou výpravu, první na cesta míří k dědu Vševěrovi. Když se dozvěděl, že jsme šli na obraty z jeho rady, nikdy by nám to neodpustil. A kdo si znepřátelí děda Vševěra, s tím je konec. Neznám hroznějšího nepřítele. No, je-li to tak, půjdeme nejdřív k dědu Vševěrovi. Veď nás. Počkat ještě, musím se někoho zdejšího zeptat na cestu. Průvodce a musí se vyptávat na cestu. No, pozdrav pánů. Pozdrav pánů, u Andráku, kde tady se stává děd Vševět? Ale to je omyl, to je můj královský otec. Opravdu? A kde se tady vzal? Ten je tam přece od začátku. Tak počkat, kolik vás tu přesně je? V tomhle já musím mít pořádek, protože se mi někdo v lese ztratí, no a se nedopočítám. Jsme 3 příteli. Dobře, 3. Píše, neslyšíte někoho? Někdo chází. Má opravdu výborný zrak. Koho to vidíme, bystré oči. A je to pocestný? A je to pocestný! Má opravdu bystrý zrak. Já například nikoho nevidím. Toho máme, přátelé. A pozdrav pánů, pocestný. Nevíš, kde tady sídlí děd Vševět? Bohatě si ti odměníme. Víte, pane králi. Jsme to ale zupáci. Zapomněli jsme, že jsme v cizím kraji. Ten člověk nám vůbec nerozumí.
Tak klobouku soudím, že jsme na Chodsku. Ještě, že mě sebou máte. Už je to tak, doma by to tady hodil. Ten bystrozaký. Jak to bys dál pozná. Chtěl bych se tě optat, když zůstala dětě věc. Přátelé, abyste rozuměli. Tak nejdřív jsem si trošku zavěnoval a pak jsem se zeptal, kde zůstává dětě věc. Jíčko, je to tak kudy se musíme dát. Ptám se ho, kudy se musíme dát. Řekni mu, že chceme zničit obrakolodě. Chtěli bychom mu mlátit do obrakolodí. Není hluký? Nejsi uchy? Nebo němej? Podle mě je pěkně mazaný. Tak už nech to, uhej páně a ukaž kudy. A jo. Ten člověk je k nezaplacení. Nechci jim tady škarovný, ale víc než do pocestné už nesmíme potkat. Peněz nemusíme litovat. Škoda jen, že jsme je vyhodili takhle z Bůh darma. Ale teď už dědu vše vedou. Nějak se tam už dostane. Počkat ještě. Důležité upozornění. Vydat tomu, kdo promluví dědu Vševědovi normální řečí. Dědu se smí mluvit jen ve verších. Kdo to umění neovládá, ať raději mlčí. Děd není v jádru zlý. On dokáže ukázat zuby. Já se tak bojím. Žádné chmury, žádné mraky, já dlouhý, široký a... Bystrozraky. Ano, podívejte se. Já jsem s Obrem hovořil. On tu byl. Tady všude seděl, jak sedíš ty. Ty. A ty taky. Tady všude seděl. Já jsem mu to samozřejmě vytkl. Já jsi snad králík, Kolodij? A on odpověděl, že ne. Já mu to řekl přímo. Jsi snad králík, Kolodij? A on odpověděl, že ne. Kolodij, já proti tobě nejsem nijak zaujatý. Ty víš moc dobře, že ne. Já chápu, že to nemáš lehké. On to opravdu nemá lehké. Nevím, jestli jste někdy někdo nějakého obra viděl. On to nemá lehké, on to má velice těžké. A tak jsem se ho zeptal přímo. Jsi snad? A tak jsem mu to řekl přímo. Kolodij, nedupej, jsi snad králík nebo co? A on odpověděl, že ne. Čili vidíte, on ví, že není králík, často dupe. Seděl jsem tehdy na stráni a zaslechl jsem to dupání. Volám na něj, obře! Dědu Vševědovi to nedělá dobře. A on dupat nepřestal, dupal dál a dál, pořád. Neřád. Jiná věc by byla, kdyby on neviděl, že není králík. Nevíš to? Dupej si. Ale on to ví, přesto dupe. Děde Vševěde, princ Jason se hlásí. Chce si na něco zeptat asi? Před tvou moudrostí, děde.
Všechno bledne. Chtěl bych se jen zeptat, jestli je lepší jít na obra v noci nebo ve dne. Ve dne nebo v noci. V noci nebo v dne. Musím se to všechno předem rozmyslet. Při tvou moudrostí, děde, se vše vprav řídí. Princ Jason se zdá v síti zlého obra. To myslím je otázka dobrá. Za tedy lépe není jít místo ve dne, jít až po setmění. A ze všeho nejhorší jsou trpaslíci. Potvory vám lezou všude a hrozně rychle se množí. Zrovna dneska jsem chytil 2. Jednoho na vařenou bramboru, druhýho na škvaré. Mám na ně takové speciální zařízení. Jestli vás to zajímá, já vám to ukážu. Sem dám návnadu. A jak ten trpaslík kolem šmejdí, tam u něho praští přes nos, zavětří a začne hledat, kdyby se k té dobrotě dostal. Uvidí lávku, šup na ní a už jde. Vidíte, tady ta lávka ještě drží. Dojde sem a už plave. Trpaslík je dobrý plavec, ale nevydrží. Já mu to zevnitř třeba ještě víc ušpetil. Ty ručičky se smekají, on se nemá kde chytit a začne volat. Pomoc! Pomoc! Ti ostatní se taky seběhnou, taky tam spadnou a já jich ráno najdu takový 6 i 5. Co potom děláte, když je takhle chytáte? No většinou je zahazuju, ale mám švagra, který si je nechává na chov. Udělal jen takové speciální klícky. Kolečka a žebříčky, oni na tom dovádí. Roztomilé a také zpívají, ale sami nechtějí. To musíte vzít vacík, nože, na něm udělat špičku a jak do toho trpaslíka potom pícháte, tak oni krásně zpívají. Tak dost, poslouchejte, já vám zakletou dceru. To jsem zvědav, jak tohle chcete zrýmovat teda. Co? Rýmovat? A Hrome, já zapomněl, Co jsi říkal? že mám zakletou dceru. No a dál? Honem, poráž. Dceru? Dceru? Ježiš, to je taky slovo, co s tím? Já bych věděl. Já taky, a to nemůžeme použít. Já čekám. Je přece spousta jiných rýmů, ale to člověka něco upne. Už vím. Byla krásná v každém směru a teď je bledá jako smrt. Nepouštíte se do samostných projevů. Smrtno. Člověk chce určitým slovům vyhnout. To je na hovno, takováhle práce. Jsem bledá jako smrt a vychrtlá jako krv. A zor je silný, má však slabé místo, kdybychom v tomhle měli místo. Princ Jason vyjel s koněm, bodl by ho a bylo by po něm. Jestli se nám to podarí, půjdem spolu k oltáři. Budu mít zase zlatý vlas, maličkou našku, útlý pás, okrouhlý bok a ňadrat mocí, dědečku, ty náš vševědoucí. Já jsem také mýval zlaté vlasy. Mě ji vytrhla matka. Přišel, dala. Teď už nemám žádný a je pokoj. Ovšem dobrovolně se nedá. Já jsem s ním hovořil, on tu byl, tady všude seděl, nedá. Musíte mu ho říct, bez něj bude slaboučký jako malé dítě. Sláva, sláva, sláva. Dět nám radu dává. Jenom kdyby ho mohl prokouknout, co tomu obrovi vyfouknout. Byl tady taky jeden, co mu chtěl sundat. A tak mu říkám, zkus mu ho namydlit, on pak jde líp dolů. A jak ke koloději přišel s tím belíkem a jak si tam rozdával mydlinky, tak ho koloději zašla. Namydlit, sundat, to bude trestem. To jsem se já fakt chcete zrýmovat prstem teda. Zrušením se mi dne prst od té. Jen tak lehce podrážkou ho přimáčk. A bylo po něm. Chudáček,
Zvláště prsíčka si pochovala. On žere lidi? Že se nestydí. Kolodý má lidi rád. Jasoni, mám o tebe strach a... Rome, nerad ty posloužil obrových snědků, dělí starší osoby, dětku. Otče! Otče mlíš? Chceš, abych ti ukázal zuby? Ne. Už je to tak. Možná chcete vínova? Řekli jsem k snědku, co jsem jinýho mohl říct. Mohl jsi docela a použít dobře štětku. No jo, to mě nenapadlo. No jo, už je to tak. Chce, abych mu ukázal zuby. Podej mi, dáme tu sklenici. Vidíš je? Zatím je nechám plavat. Ale příště se na ně dobře podívej, než si to řekneš. Třikrát se jim tím prostě nemusíš dotknout. Dotkneš-li se jim poprvé, přestane být mužem. Dotkneš-li se jim podruhé. Nech si to! Dotkneš-li se jim podruhé, promění se v ženu. Dotkneš-li se jim tím prstem potřetí, vrátí se její bílá krása. Ovšem dobrovolně vám ho nedá. Musíte mu ho vzít. Já jsem s ním hovořil. On tu byl. Tady všude seděl. Nedá. Tady jsme dostali, dospěli jsme k cíli, zdejme dědu Všemirovi hold, jak jsme si to nacvičili. Tráva roste vino výš, slunce svítí ty to víš, vítr duje ty to víš, na všechno odpovíš, ty děde všeděde, dědečku náš, ty všechno víš, ty všechno znáš. Dětku, já už dětku. Naši hrdinové se pod vedením Bysozrakem nyní vydají na cestu Obrovy. Jak skončil souboj Obra Koledě s princem Jasoněm? To už se asi nedovíme. A jestli vysvobodil zakletou princezu Zlatovlásku, tak to už vůbec ne. Ale tak to v životě chodí. To posnadné se nedovíme ani od rodičů, ani ve škole, ani z novin, ani z televize, na to se musíte přijít sami. A taky se svojím zvonem a bohatý je konec. Moc krát děkujeme, že jste se přišli podívat na naše vystoupení. Pohádka, jak vidíte, skončila se šťastným koncem, nikdo neví, jak to dopadne. Takže je to stejně jako v životě a stejně jako u Zimmermana má být. No a my teďkon zbalíme všechno, co máte, vám přejeme šťastnou cestu domů a doufáme, že někdy příště, pokud něco bude příště, takže se s vámi znovu uvidíme. Děkuji ještě jednou.